Nejstarší říše světa, část čtvrtá. Od vzniku lidské civilizace v dávném starověku vznikalo mnoho říší, civilizací a kultur, které posunuli lidstvo ku Je naprosto zřejmé, že se v tomto cyklu nemohu zabývat naprosto všemi starými říšemi. Byl by to cyklus snad více než roční. Proto se zabývám jenom těmi státními útvary, které byly z hlediska historie buď nejzajímavější, největší, ale také nejzáhadnější. To jen na vysvětlení, proč se nezaobírám všemi těmito starými až nejstaršími státními útvary. A jednou ze záhadných říší, o kterých není příliš dokladů, je médie. A tak se na tuto říši podívám. Médie byla historická země, na severozápadě dnešního Iránu, jež byla ve starověku obývána iránským etnikem Médům. Ti pak založili svoji Médskou říši, která na svém historickém vrcholu zahrnovala území od Černého moře po dnešní Afganistán. Jednalo se tudíž o skutečně obrovskou říši. Později však byla ovládnuta a rozvrácena dalším iránským etnikem Peršany a jejich králem Kýrem II. K Perzí se samozřejmě také dostanu později. Médie, ale i samotní médové představují v historickém bádání docela velký problém. Neexistují totiž žádné zdroje méřského původu a samotná médiština je známa jen z místních a osobních jmen, ale i výpůjček do jiných jazyků. Cizí zdroje, zmiňující se o médii, například asyrské, babylonské i perské, jsou velmi strohé a řecké zdroje jsou nespolehlivé, a archeologické doklady nejsou zcela jasné. Zkrátka, Médové byli již v Atice záhadným národem. Není jasný ani původ názvu Médie. O jeho výklad se pokusil orientalista Vojčiech Skalmovsky. Podle nějž, podle nějž staroperské slovo máda vychází z praindického med tedy střední nebo položený ve středu, přičemž podle něj pro iránskou podobou tého slova bylo média. Maédia". Flavius Josephus odvozuje původ médu od biblického Madáje, syna Jefetova, který se vyskytuje v knize Genesis, ale Josephus, za, Josephus zároveň uvádí, že médové se sami nazývali áriové a někdy také árijci. Toto označení pro sebe používali indoíránské kmeny, které v letech 1500 až 800 let před naším letopočtem osídlili dnešní Indii, Irán a přilehlé země. Josefos dále tvrdí, že teprve po usídlení v dnešním Iránu přijali jméno Médové. No, a aby těch hypotéz bylo ještě více, podle známého dějepise Herodota, jméno tento národ dostal podle Médeji, známé z řeckých bájí, jež pomohla Jásonovi a jeho argonant, argonautům získat zlaté rouno. Tak si vyberte. Médie ještě před vznikem Mécké říše zahrnovala především nížiny okolo Ektaba. Dnes se toto město jmenuje Hamadán ovšem s výjimkovýho západu, kde zahrnovala i údolí v pohoří Zagros až po horu Garin. Tam sousedila s královstvím Elipy, obývaném příbuznými Elamitů. Médie pak na východě a jeho jihovýchodě sous sousedila spouští Dašt e Kavír. Nejistá je identifikace mécké země s názvem Patušára. Podle jednoho výkladu ležela pod dámávanem v blízkosti dnešního Teheránu a tvořila tak severovýchodní hranice médie. Podle jiného vědce však tato země Patúšara, pravděpodobně mécká, ležela v pohoří Alvand, nedaleko Hamadánu. Médii lze také vymezit na západě Asýrie, As na jihu Eramem, Perzidou. To je prapůvodní země starých Peršanů. Na východě pak médie sousedila s partií, což je změna, pro změnu byla skická země a království partů. Médie se pak rozkládala ještě u Kaspické brány. Sousedila na severu s Arménií a byla oddělenou, oddělena pohořím Albors. Přes celou tuto oblast, a jak vidíme, médie ještě před vznikem samotné Veliké říše, byla již velice rozsáhlá a přes celou tuto oblast tehdy vezla vedla významná obchodní stezka spojující Mezopotámii a Středomoří s východním Iránem, ale také Čínou. A tuto stezku pak ve středověku vysílala ona známá Hedvábná stezka. A tato obchodní stezka nebyla jediná. My již víme, že... Už v těchto obdobích probíhal dálkový obchod. Další významná obchodní cesta pro dálkový obchod vedla z Ektaban do hlavních měst Perzie, tedy Perzepole a Pasargá. Tím, že přes mécké území vedly tyto obchodní cesty dálkového obchodu, tak tím pádem měli médové tento obchod pod svou kontrolou a získávali z něj i nemálo finančních prostředků, což napomáhalo k jejich rozvoji. Sami Médové se do mezinárodního a dálkového obchodu velmi významnou měrou zapojovali a obchodovali. Kromě dálkového obchodu byla Médie významná i svým zemědělstvím. Proslulá byla především pěstováním tolice, což byla v té době významná pícnina. Dále chovali kozy, ovce a skot, ale velmi žádaní jako obchodní komodita byly tzv. nisejští koně. Jejich byl méckou doménou. Podívejme se nyní na počátky mécké říše. Ke konci druhého tisíciletí před naším letopočtem začaly osilovat mécké kmeny území západního Iránu. Do té doby se v této oblasti nacházelo mnoho kmenů a drobných útvarů různých etky, etnik, především Gutejců, Lulibíů, Kasitů a Choritů. Brzy se ovšem médové, začaly tyto, si začaly médové tyto kmeny podrobovat. A nebo je z území vytlačovat, a sami si zde utvořili několik menších kmenových státních útvarů. První historické písemné prameny o médii pocházejí ale až z 9. století před naším letopočtem, a to z Asyrské říše, je vedla do této oblasti mnoho vojenských tažení a mécké, ale i další kmeny Asyrie porazila a ty poté museli asyrské říši platit tribut výpalné. Za panování námi známého asyrského krále Sargona II., který vládl v letech 722 až 705 před naším letopočtem, spadla část západní médie pod naprostou zprávu Asýrie, ale poté, co jeho syn, tedy syn Sargona, syn začal váčit z Babylonií, vliv na tuto část médie a vliv začal upadat a jednotliví méčtí kmenoví vláci se snažili asyrského vlivu zbavit. Kolem roku 672 před naším letopočtem pak došlo k velikému méckému povstání. <kly> Přičem se spojili a do povstání zapojili všechny mécké kmeny v této oblasti a proto bylo toto povstání úspěšné. Protože následovala mécká nezávislost, a ovládnutí většiny západního Íránu. O této době psal také dějepise z Herodotos z Halikarnásu a výjmenoval ve svém spisu dějiny šest méckých kmenů. Byly to, jmenoval tam Bůzy, Paretakinie, Struchaty, Arizanty, Bůdie a Mágy. Herodotos také popisuje jejich oděv a zvyky, přičemž uvádí, že médové se oblékali naprosto stejně jako peršané a že i v dalších ohledech se jim velmi, ale velmi podobali. V druhé polovině 7. století před naším letopočtem se vládci médů z rodu Dejkovců osamostatnili a začali zakládat říši. Za zakladatele této později mocné říše lze pokládat krále Fraorta. O němž doklady neexistují, ale teprve za vlády jeho syna Kajksara II. se Mécká říše stala velmocí, jejíž vliv sahal daleko za hranice vlastní říše, tedy médie. Podle Herodota ale předcházela nástupu na trůn invaze skytů a jejich nadvlády. Ta podle mě Herodota trvala 25 let, než se jich médové dokázali zbavit. Samozřejmě ne, že vojensky. O skytech si také řekneme později, a roku 612, přes naším letovoštem vyvrátil mécký král Kajksarés stát Urartu, což bylo starověké na stát království, starověké arménské, a potom se spojil s baboleckým králem Nabopalasarem z Chaldejské dynastie a společně se jim podařilo dobit hlavní město Asyrské říše Ninive. Od té chvíle pak Médové obládali ono obrovské území, jak jsem o něm hovořil. Médové potom zaútočili na království Lídii, což bylo menší království na území dnešních dvou provincií Turecka, kde se strhla velká bitva na řece Halis. Ta bitva se udála roku 585 před naším letopočtem a byla docela podrobně popsána. A tak se na tuto bitvu podívám podrobněji. Stala se přesně 28. května roku 585 před naším letopočtem a je známá jako bitva u řeky Halis a nebo také bitva při zatmění. A jednalo se, jak jsem řekl, o bitvu mezi médií a lidí. Tato rozhodující bitva byla vyvrcholením války mezi těmito dvěma státy, a ta válka trvala celých 15 let. Bitva probíhala velmi tvrdě a krvavě, když se náhle téměř zatmělo, protože došlo k úplnému zatmění slunce. Toto zatmění obě strany považovaly za zlé znamení, že se bohům jejich boj nelíbí a že si přejí bitvu ukončit. A tak se také stalo. Bitva tak neměla ani vítěze, ale ani poraženého a skončila tedy nerozhodně, ale byla velmi krvavá. Bitva u řeky Halis je nejstarší dějinou událostí, u níž je známé přesné datum, tedy i přesný den, nejen rok. Je to tím, že zásluhou zatmění slunce bylo vypočítáno přesné datum bitvy v návaznosti na to uvedené těmi původními, teda herodotem třeba to zatmění. Podívám se nyní na příčiny této války, ale i této bitvy. Předpokládá se, že válka mezi těmito dvěma státy vypukla o území v oblasti Anatolie. Obě země tvrdili, že na toto území mají nárok. Ovšem Herodotos nabízí jiné příčiny. Posuďte sami, která z těch dvou verzí je asi pravdivější. Buď boj o území, anebo to, co popisoval známý řecký dějepisec Herodotos. Ten psal, že jací si lovci ve službách méckého krále Kajksara se jednou vrátili z lovu bez jediného úlovku. Což se jim stávalo málo kdy. Kajksaroch se na ně velice razněval a urazil je. Lovci proto zastřelili lukem králova syna a jeho tělo předhodili královi se slovy tady máš svůj požadovaný úlovek. Král je chtěl nechat zajmout, ale lovcům se podařilo utéci a uchýlili se do Sard, což bylo hlavní město království Lídie. Kajxaros požadoval jejich vydání, ale lidijský vládce Ali, Aliatés II. je odmítl vydat a médové jim proto vyhlásili válku. Tak to popisoval Herodotos. Nicméně po konci bitvy z vůle bylo urychleně sjednáno příměří, jehož součástí byl snětek Aliatovi dcery Arienedy za Kiaxarova syna Astiga. Oba králové se ve smlouvě dohodli, že řeka Halis bude přirozenou hranicí mezi oběma státy. A na úplný závěr líčení bitvy, tak on se ten průběh této bitvy nikde neobjevil, jako přesně nebyl popsán. Ale právě okolnosti zatmění a okamžitém zastavení boje oběma stranami, tato bitva vyšla do historie a nejen tím, že to je první starověká bitva, u které je známé přesné datum. Měcká říše byla fakticky v těchto letech hegemonem celé této oblasti. A jak je známo, každá hegemonie frustruje podřízené národy a státy. A přesně tak tomu bylo i v historii Mécké říše. A jak tomu bylo v dřívější historii několikrát, ale prakticky se v těchto praktikách pokračuje dodnes, byť s jinými prostředky a metodami, došlo i na říši médů. Bylo to tak, že médií vládl Astyages, což byl vnuk Kijaksara a syn Astiga. A ten svému vnukovi Kýru II. věnoval vládu nad Perzidou, která byla také mécká aby byly ukojeny jeho vladařské ambice, tedy vnuka Astiga, teda Jaksa a syna Astiga, Kýrus, Kýros druhý to byl. Jenomže to Kýrovi druhému nestačilo. A tak vytvořil a zaplatil kolem osoby vládaře Mécké říše pátou kolonu. A následně Kýros druhý povstal proti médií. Dva roky trvaly boje, Ovšem nebyly to boje neustále probíhající, vždy byla bitva jedna a začáste teprve další. Až v roce 550 před naším letopočtem dosáhl Kýros II. prakticky zakladatel Perské říše plného úspěchu. Díky těm zaplaceným pátým kolonám a těm lidem, tak vlastní lidé, kteří sloužili jako osobní stráž krále Astiaga, tak jej zajali, a svázali je jako balík a předali ho Kýrovi. Americká armáda po této informaci složila zbraně. Král zajetí svého vnuka samozřejmě nepřežil. Tato událost byla počátkem cizí nadvlády nad, nad médií. V Perzii tehdy vládli achajmenovci. A ti byli poměrně hodně nakloněni médům. Však to také byli většinou příbuzní. když jsem říkal, že se médové a peršané od sebe skoro vůbec nelišili. A to nejen oděvem a kulturou či náboženstvím, ale i myšlením. Takže si médové i pod nadvládou peršanů udržovali jistá prominentní postavení. Mnoho jich bylo přímo na královském perském dvoře a peršané přejali mnoho méckých zvyků. Mohlo by se tudíž zdát, že se médům perská nadvláda nějak nezajídala a byli v celku spokojení. Vždyť Médové zastávali mnoho významných úřadů, dokonce satrapů. Satrapové to byli správci provincií. Fakticky ale ve své provincii byli satrapové neomezenými vládci. Médie tehdy tvořila obrovskou satrapii, k níž patřili i Arménie, Pátie a Choraj, chorazmie. Přičem hlavním městem této velké satrapie byly Ektabany což je dnešní město Hamadán. A přesto však došlo v porobené médii k několika povstáním lidí, kteří chtěli obnovit nezávislost médie. Ty lidi nebyli ve vysokých funkcích. Byli to lidé z nižšího původu než nejvyšší šlechty a byli to, dneska bychom řekli, vlastenci. Nejvýznamnějším z celé řady povstání bylo tak, povstání takzvaného Fravartišovo povstání z roku 522 před naším letopočtem, které ovšem bylo peršany utopeno v krvi. Další osudy médie ve starověku byly totožné s osudy ostatních zemí. Přišel Alexandr Veliký se svým vojskem a v porobených zemích, mezi něž nepatřila jen médie, ale i samotná Perzie, tak vládli pak makeronční seleukovci, kteří byli v polovině druhého století před naším letopočtem v vysídání party, v čele s králem Mitradatem I. V podstatě tak média zanikla a pomalu se ztratila i z lidského povědomí, neboť si ji později lidé pletli velmi často z Perzí. Již několikrát povídáním padlo jméno velice zajímavého národa – Skytů. Domnívám se, že i oni mají místovém povídání, protože po sobě zanechali výraznou stopu v dějinách, především jako strašliví válečníci. Skytové je souhrné pojmenování pro příslušníky kočovných kmenů obývajících ve starověku asi od 7. století před naším letopočtem do 3. století před naším letopočtem takzvanou Ponskou step. Ta se také někdy nazývala Kaspickou stepí a jedná se o stepní oblast táhnoucí se od severního pobřeží Černého moře, které se ovšem ve starověku nazývalo Pontus Exinus a proto název Ponská step. Ta se táhla až po severní oblast okolo Kaspického moře. Pak se táhla přes část Bulharska, Rumunska, Moldavska až po jižní a východní část Ukrajiny. Území to bylo obrovské, protože pokračovalo dále přes ruský Kavkaz, jižní Rusko a povolží do západního Kazachstánu, kde z východu sousedí s kazašskou stepí. A právě v této ohromné oblasti se vyskytovaly i menší státní útvary, odpovídající Kimérii, skýtí a sarmátí. V celé této oblasti žilo ve starověku mnoho kmenů a nebylo málo těch, které se řadili právě ke skytským kořeným kmenům. Ovšem pravdou je, že zde žilo i mnoho národů, které se od Skytů odlišují. Některé z nich opravdu jen v maličkostech, a proto byl někdy používan rozsáhlejší koncept označující všechny rané euroazijské nomády za skyty. V rámci tohoto projektu jsou pak skuteční skytové označování různě, například jako klasičtí, klasičtí skytové, evropští skytové a nebo také pončtí skytové. Já se však budu zabývat těmi skutečnými skyty. Obecně se předpokládá, že skytové měli íránský původ mluvili jazykem skické větve východoiránských jazyků a praktikovali obdobu starověkého iránského náboženství. Patřili mezi první národ, který dokonale ovládal boj na koních. Chlapci byli odmala cvičení v jízdě na koních, postupně se museli naučit koně ovládat pouze s tiskem a pohybem nohou, aby měli ruce volné. V nich pak střímali skičtí bojovníci krátký, ale silný luk, a v toulcích připevněných v dosahu na koních měli velké množství krátkých šípů. Boj vedli skvěle vyslyšení vojáci tak, že jezdili vysokou rychlostí kolem seřazených nepřátelských jednotek v bojových útvarech, tou rychlost, aby stížili, tu rychlost proto, aby stížili nepřátelským, nepřátelským lukostřelcům s dlouhými ruky zamířit, a přitom zasypávali nepřátelé záplavou vystřelovaných šípů. Po vítězné bitvě si poté šípy označené značkami, každý měl svou, opět rozebrali. V boji na krátkou vzdálenost používali krátké oboustraně broušené meče. V podstatě se u skytů nevyskytovalo žádné jiné řemezlo, než u chlapců válečnictví. Vzhledem k tomu, že byli velmi krutí a pohrdali vlastní smrtí, staly se skytové postrachem všech starověkých armád. Zásluhou skvělého válečného výsky, výcviku a přirozenou krutostí je jasné, že brzy ovládli celou euroazijskou step a vytvořili tzv. první nomádskou středoazickou říši. Jádro skytů, samozřejmě válečníků, pak tvořili tzv. královští skytové, což byli příslušníci nejvyšších společenských vrstev těchto nomádů. V oblasti severně od Černého moře vytvořili silný kmenový svaz, který zahrnoval i původní zde žijící kmeny, které si samozřejmě podrobili. Zde vládly jejich společenské špišky tvrdě, ale lze říci, že i krutě, Čímž si zase na druhou stranu zajišťovali absolutní poslušnost. Celá tato oblast pak byla nazývána Skýtií. Některé skytské kmeny dokonce expandovaly až do Indie, kde se usadili. Byl to skytský kmen Saků, kteří se pak nazývali Indoskytové. Již od 6. století před naším letopočtem představovali Skytové značnou vojensko-politickou sílu a pronikali až ke Karpatům a do, dokonce až do Sedmihradska. Roku 513 před naším letopočtem podnikl velkou válečnou výpravu proti skytům perský král Dárejos I, ale neuspěl. Skytové použili svou obvyklou taktiku. Nepostavili se do přímého boje, ale partizánskou taktikou války pak nepřítele ničili, jak jen mohli. Jenomže později bylo skytové sami poraženi tráky, kteří využili stejnou taktiku. Polovině 4. století před naším letopočtem se na severním Krymu a při dolním Dněpru vytvořilo tzv. skytské království, jehož se o něco později stalo hlavním sídlem město Neapol. Ale pozor, neplést s italskou Neapolí. Tato Neapol, jako nové město byla skická. Toto město, Neapol, se nacházelo na území dnešního města Simerfopol. Simerfopol. Největšího rozmachu to království Skické dosáhlo ve druhém století před naším letopočtem a zánik města souvisel nejspíše s pádem gótů na toto území ve třetím století, tedy germánů gótové. Ve čtvrtém století před naším letopočtem, spíše koncem tohoto století, se většiny skýty je zmocněna nová skupina kmenů, a to sarmaté. Koncem prvního tisíciletí před naším letopočtem pak skytům zůstalo jen malé území, ze kterého ale skytové neustále podnikaly vojenské výpravy, zaměřené zvláště proti řeckým osadám v severním Černomoří. Skytové měli také časté vojenské konflikty s římskými légiemi, zvláště pak na Krymu, který se skytové, který si skytové jako cíl nájezdu obzvláště oblíbili, ale měli o něj zájem i římané. Skytská nadvláda pak definitivně skončila v pádem gótů, jaký jsem zmínil, a dílo jejich zkázy dokonali další nebezpeční nájezdníci Hunové. Na závěr povídání o tomto válečnickém národu dám opět slovo řeckému dějepisci Herodotovi. Ten o skytech napsal, že skytové praktikovali skalpování a lov lebek. Poraženým nepřátelům ještě i zaživa, třeba byli zranění, uřezávali hlavy, z nichž následně strhávali skalpy, které na znamení svých úspěchů v boji vozili připevněny na sedlech svých koní. Lepky svých nepřátel pak používali jako číšek pití. Herodotos dále píše, že skytové byli tetovaní a v boji používali i Otrávené šípy. A byli to právě skytové, kteří řeky inspirovali k vytvořením legend o Amazonkách. Protože v řadách skytských vojsk bojovali v poměrně velkém množství i ženy, protože oni jiné povolání neznali než válečníské, tak se do toho hlásili k tomuto povolání i ženy. Ovšem nikde nebylo doloženo ani v jediném případě, ani kresbou, ani písemně, ničím, že by si kvůli snadnější střelbě z luku amputovali prso. To, by to byla, to byl výmysl řeckých, řeckých spisovatelů, básníků a dějepisců. Tak to by bylo asi o národu skytů a jejich království všechno. A my se dostáváme k dalšímu poměrně málo známému národu, kterým byli Kimeriové. Ti byli tež nazýváni Kimeriíci, ale méně často. Byl to opět starověký kočovný lid indoevropského původu. Původně obýval severní Černomoří mezi Karpatami a Kavkazem. Badatelé se domnívají, že Kimeriové nejspíše tvořili jen část tohoto lidu a zbytek byly kmeny příbuzné nebo zcela podrobené. V devátém a v osmém století před naším letopočtem však začaly na jejich území krvavé a kruté nájezdy válečných skytů. A protože se jim kimerové nedokázali, nebo kimeriové nedokázali bránit, před skyty ustoupili a stěhovali se. Část z nich pak přišla na Tamaňském poloostrově, přežila který se nachází na evropské části dnešního Ruska a poloostrov je obklopený Azovským a Černým mořem a například dnešní Kerčský průliv se dříve nazýval právě po nich Bospor Kimerský. Další část Kimeriů se vydala na jich a vpadla v 8. století před naším letopočtem do Urartu. Už jsem o něm hovořil, bylo to starověké arménské království, které se rozkládalo na náhorní plošině mezi Malou Azií, Kafkazem a Mezopotámií a tato náhorní plošina byla později nazvána Arménskou vysočinou. Urartské království bylo prvním historicky doložitelný, doložitelným a doloženým arménským královstvím a trvalo v letech přibližně 860 až 585 let před naším letopočtem. Kimeriové se ale nakonec stali spojenci Asyřanů, tedy nepřátel Arménců. A spolu s nimi v roce 695 před naším letopočtem dobili Frígii a později vyplenili několikrát řecká maloazijská města. Později se opět obrátili a putovali na východ až do asyrské Kapadokie a následně zmizeli z dějin. Je docela možné, jak uvádějí někteří současní historikové, že nakonec splynuly z médy. Tisky Merijů, kteří se vydali do severních stepí Černomoří, pravděpodobně navázali svou činnost na velmi starou severočernomorskou civilizaci, která se před rokem 2000 let před naším letopočtem nacházela v této oblasti. Po ní byly nalezeny archeologické nálezy, takzvané katakombové hroby. Tato civilizace pak zcela zanikla ve 14. století před naším letopočtem a pravděpodobně byla zničena vystřídavšími e, Kymerii. A právě toto období považují badatelé, archeologové a historikové, tedy pol, polovina 14. století před naším letopočtem, za počátek kymerijské civilizace. Ta část, která se usadila na polostrově Kerč, dnes se ten polostrov samozřejmě jmenuje Krym, bylo to ve 13. století před naším letovoštem, tak tam začala tato civilizace používat mohylové hroby. Krymská step je jimi doslova pokryta. V dřívejších dobách byly tyto mohyly přisuzovány skytům, avšak pozdější odkryté mohyly potvrdily, že byly navazovány přesně právě na katakombové hroby Kimeriů. Archeologové odkryli tři knížecí mohylové hroby s urnami. Dvě z nich jsou na březích Kerské úžiny, třetí byla nalezena na jihu poloostrova Kerč. A byly nalezeny zajímavé artefakty. Tak například byla objevena v pohřební výbavě destička nazývaná Oinochoe, což je destička z kostí, představující schouleného pantera nebo tygra. Na té destice je to na vyryto. Dále zde bylo nalezeno kostěné zakončení luku ve tvaru orla a nebo dokonce i ptáka noha. To vše v jedné mohyle. V další mohyle, ta byla objevena v cukur limanu, tak ta obsahovala hrobní výbavu ojnochoé, ale v rocké podobě několik bronzových šípů s dvojitým ostřím, bronzové přesky na opasky, přestavující lvy, ale byla zde naležena i válečná sekira. Tyto, ale i další nálezy zcela jasně vypovídají, že se jednalo nikoliv o skickou, ale o kimerijskou civilizaci. Jenomže i sem v 8. a 7. století před naším letopočtem pronikly skytomé, skytové a celá kimerijská civilizace na Krymu a na území na sever od Černého moře zanikla. Skytové ji zcela vyhladili. Podle Herodota Skytové vypudili kimérie z Evropy a pak vpadli do Ázie, kde se dostali až do Méřské země. Herodotos dále uvádí, že kimériové pak žili dál v Kapadokii a asyrské prameny ze 7. století před naším letopočtem hovoří o tom, že se Kimeriové usadili na severozápadě Iránu u jezera Urmia. Podle dalších historiků se dostali i dále na jich, až do Luristánu, o čemž vypovídají četné archeologické nálezy právě z období 8. a 7. století před naším letopočtem a nesou typické rysy kapkaské kubánské kultury, která byla kimerium vlastní. Z ostatních, možných, z ostatních, nálezů je možno uvést hliněnou kimerickou urnu z období mezi 10. a 8. stoletím před naším letopočtem a nebo bronzovou rukujeť železného meče kimerické výroby z 8. století před naším letopočtem, ale hlavně se jednalo o nález zlaté mince, s vyobrazením a popisem kimerického krále se s jménem Rojmetalkese a nápisem jeho jména v řečtině. Ale Archeologové, archeologické nálezy také potvrdili existenci města Kiméria na Kertské úžině. Bylo to pravděpodobně sídelní útvar. Část Meriu se dostala až na Sibiř, kde se potýkali s iránskými kmeny Šrubnaja a proto se kolem roku 1200 před naším letopočtem začali přesouvat na sever Kavkazu. Usadili se v oblasti Pjatigorská a tam se smícili s místními kmeny a z těchto etnik se pak zrodila tzv. kubánská kultura. Starořecký historik Eusebius napsal, že Kimmeriové dobili Malou Azii tři století před prvními olympijskými hrami, to znamená tři století před rokem 776 před naším letopočtem, kdy byly uspořádány v Řecku první olympijské hry. Měl pravdu ten Eusebius, protože radiokarbonová metoda nálezu potvrdila počátek kubánské kultury právě do tohoto století před naším letopočtem. Z této doby bylo objeveno i několik hrobů této kultury v Arménii. Kimeriové z oblasti kubánské kultury pak v 8. století před naším letopočtem dobili oblast kultury šornolské, která se vyvíjela ve stepích a lesích Ukrajiny v oblasti středního Dněpru. Zde žila kultura bělogrudovka a s ní se kymeriové taktéž smísili. A byli to právě oni, kdo sem přinesl zvyk stavět si opevněné vesnice za poměrně vysokými valy a příkopy. Bylo to především po jejich zkušenostech s nájezdy skytů. Ta kultura bělogrudovka a ostatní, které se tam nacházeli, to neznali, takže oni to tam přinesli. Podobně vystavené vesnice archeologové objevili i v Transylvánii a Maďarské pustě, což znamená, že vznik kimersko-trácké kultury je posazen právě do těchto oblastí. Ale o něco později začaly kimériové i s vlastními nájezdy. V období mezi 8. a 6. stoletím před naším letopočtem Podnikovali, podnikali velmi časté nájezdy proti národům v Malé Ázii. Historicky doložené bitvě u Gameru v Kapadokii v roce 707 před naším letopočtem, Kimeriové porazili vojsko království Urartu. Víme o tom z dochovaných zápisů na tabulkách asyrského prince Senach Senacheriba, kterou zaslal svému otci, králi Sargonu II poté, a to bylo kolem roku 696 před naším letopočtem, napadli Kimeriové a také zničili království Frigie krále Midase a zcela rozvrátili sídelní město Gordion. To zničení města bylo potvrzeno archeologickým průzkumem a tím kimerijská expanze nekončila. V roce 663 před naším letopočtem Kimeriové napadli bohaté království Lídie, utkali se s vojskem lidského krále Giga, který jejich útok odrazil jenom za významné pomoci asyrského krále Ašurbanipala. Kimériové ale s nájezdy nepřestali. A kolem roku 640 před naším letoboštem kimerijská armáda dobila a spustošila hlavní město Lidie Sardy, přičemž lidský král Giges zahynul v boji. Lídové to však Kimerium oplatili v roce. A nyní se historikové v dataci této bitvy poměrně doslyší. Zatímco jedni tuto bitvu zařazují do roku 637, jiní do roku 625 před naším letopočtem. O co tam šlo? Lidský král Lídie, tedy král Lídie, Aliates porazil a vyhnal kimerickou armádu ze země, a v bitvě padl i kimerijský král Dugdame. Kimeriové se pak celkem třikrát pokusili překročit hranice Asýrie. V roce 705 před naším letopočtem se neúspěšně střetli s armádou asyrského krále Sargona II., i když sám asyrský král v této bitvě padl. Ale bitvu asyřané přece vyhráli, přece jenom vyhráli. To se nestává často, když padne Král. V roce 679 před naším letopočtem kimerijský král Teušpa opět zaútočil na Asýrii, ale tehdejší asyrský král Asar Hadon jeho postup zadržel, když je porazil v bitvě. Kimeriové pak za krále Sandaka Shatri bojovali s armádou asyrského krále Ašurbanipala, a Kimeriové byli na hlavu poraženi. Stejně tak dopadlo Kimerijské vojsko v roce 679 před naším letopočtem, když jeho nápor, další nápor na Asýrii, místní vojsko, též odrazilo a Kimerijské vojsko bylo poraženo. A proč bylo Kimerijské vojsko tak nebezpečné? Poučili se od svých dávných nepřátel skytů. I Kimerijci totiž svou armádu založili na jízdě. Byli také vynikající jesci na koních, a stejně jako Skytové je dokázali řídit v plném trisku pouze nohama, přičemž střídali i zajízdy až neuvěřitelně přesně z krátkých jízdních luků na nepřítele bojujícího ve formacích. Nakonec však byla kymerická kultura stejně pohlcena asyrskou a dalšími většími a mocnějšími kulturami, takže zanikla. A ještě v krátkosti, proč nakonec? ti kimerijci s tou taktikou podobnou skické taktice neuspěli. No protože ti protivníci, především asiřané, se velmi použili a začali používat jízdu taky, ale poněkud jinak a lépe. Byli to, jak už jsme hovořili před předešlých částech, byly to oni válečné vozy, ze kterých byl jeden vozatáj a dokonce tam byly i dva lučistníci, takže stříli na obě strany. A Právě těmito válečnými vozy, taženými dvojspřežím, eh, tak to byla hlavní zbraj, zbraň asiřanů proti nejprve Skytům a potom Kimericům, kteří válečné vozy neznali a nepoužívali. A kimerická kultura zanikla. A nyní se postupně podívám na další dvě civilizace, o kterých již byla řeč, a to na Tráky a Frígy. Nejprve začnu ale s Frígy. Frígové byli indoevropským národem, který však naprosto vyhynul. Ve starověku obývali severcentrální centrální části Malé Asie, která byla po nich nazývána Frígie. Původně se vědci domnívali, že Frígové a Trákové jsou blízce příbuzné národy, ale podle dochovaných textů a archeologických nálezů se zjistilo, že jazyk Frígů vykazuje příbuznost spíše k řečtině než ke trákštině a Frigové si založili i vlastní stát, který se rozkládal v západní části Anatolské vysočiny. Dnes je to území Turecka. Frigové se zde usadili ve 12. století před naším letopočtem, ale vlastní stát si založili až v 8. století před naším letopočtem. Bylo to království a jeho největší rozkvět nastal za panování krále Midase. Král Midas je hm, samozřejmě známá osobnost, je známý s tím, že měl ty osly uši. <těk> tak Prigové totiž udělali ještě jednu věc. Oni založili takzvaný tumulus. To byly veliké mohyly, které obsahovaly více hrobů. Většinou se jednalo o pohřby významných lidí, kteří se pospí, pohřbívali do jedné mohyly nad sebe. To znamená, nad jednoho navršili mohilu, dali tam druhého, navršili další mohylu a tím se ty mohyly pořád navyšovaly. A právě proto toto navyšování se jmenuje taková mohyla tumulus. A zde v tomto tumulu bylo objeveno mnoho pořbených významných lidí. A v nejspodnější vrstvě, tedy v nejstarší, byl objeven velkolepý pohřeb panovníka z doby kolem roku 740 před naším letopočtem, kteří někteří archeologové přisuzují právě nejstaršímu a největšímu vláci z rodu Midasů. Jinak o tomto legendárním frigickém králi Midasovi mnoho dochovaných informací není. Z jeho života a z jeho díla vůbec nic. Za to je vděčným námětem řecké mytologie, kde se traduje mnoho pověstí o králi Midasovi. Zmiňuje se to, o tom již Aristoteles, a mnoho z nich zapsal o ve spise nazvaném Proměny. Já řeknu tady jednice v krátkosti jednu. On totiž pomohl opilému satyrovi Sejlénovi tak ho přivedl, přivedl k bohu Dionýzovi správně. No a ten mu se mu chtěl odvědčit. No a Midas prohlásil, že chce, aby mu splnil přání, že čeho se dotkne, se promění ve zlato. No a tak se mu to stalo. No a pak Midas Midasovi hrozilo, že umře hlady a žízní, protože jakmile se dotkne jídla nebo pití, hned se to proměnilo ve zlato. Tak prosil z Dioniza, aby to kouzlo z ludí. zrušil. No a ten Bůh mu pak poradil, že proklaté přání, odplaví prameny řeky Paktolos. On se do toho vyspovídal a od té doby se v této řece Paktolos vyplavuje zlatý písek. No a pak tam byly i další pověsti, že se učil u Orfea hudbě, no a pak se dostal do nějakého, do nějakého sporu s králem Orfeam, teda Apolonem, No a ten mu za, za jako trest dal oslí uši a on je skrýval pod vlasy. No to přesně zpracované ta pověst, kterou napsal Ovidius, jako u nás ta pohádka o králi Lávrovi. Úplně stejné to bylo. Tak o mýtech se podíváme na doložitelná fakta. Frigové patřili mezi tzv. mořské národy, o kterých jsem již hovořil. Spolu s ostatními byly příčinou zhoucení dříve mocné chetické říše a Frigové se potom na jejich území po zničení Chetitu usadili. Centrem jejich království bylo město Gordion. O jeho zničení jsem také hovořil. V podstatě ten Gordion byl zničen při válečném povstání tak, asyrské prameny hovoří o králi Mitovi, který je ale právě totožní s králem Midasem. Asyrské uh, prameny hovoří o tom, že Frigové převžili invazi Kymériů a jejich království, tedy Frigie, dokonce přetrvalo i za zestupu Lídie, který nastal v 7. století před naším letopočtem. Během panování králu Midase a Gordia navázalo frýské království těsné obchodní stahy se sousedy a ze západě. O zničení hlavního města psal i Herodotos, který uvádí, že bylo zničeno v roku 696 před naším letopočtem, ale vykopávky odhalily, že město bylo ve skutečnosti vypáleno je těs, dříve, těsně kolem roku teda dříve, později, 675 před naším letopočtem. Vznikl tady tudíž datový rozpor. Frýské království jako celek bylo zničeno, ale frýská kultura přežívala i nadále v maných frýských královstvích, která existovala ještě asi 50 let. Kolem roku 620 pak vyhnali lídové kymérie a ovládli celou Frígii, jenomže se jim ji nepodařilo ovládnout celou, to se podařilo až v roce 585 mé Tak ještě bych řekl jednu věc, že teďka se mi to tady trošičku ztratilo, jen se to najdu. Ten král Gordios založil město Gordion a ten, ten město získalo největší roz, rozkvět po ovládnutí Frígie Perzií a pod panováním Dária I. Tak se stala právě ten, to město, teda ta, ta satrapa. A právě tady slavný a dosud uznávaný největší vojevůdce historie, opravdu je uznávaný všemi odborníky jako největší vojevůdce historie, tedy Aleksandr Makronský Veliký, prošel roku 333 před naším letopočtem i nově postaveným velkým hlavním městem Gordiem. A právě v tomto městu rozsekl onen známý gordický úzel. Určitě tu povně se znáte, nebudu se o tom tedy zmiňovat. Po jeho smrti tedy Alexandra Frigie patřila pod několik různých království, aby nakonec roku 1333 před naším letopočtem se stala definitivně součástí římské říše a zanikla. A jsme u tráku. Ale to je velice zajímavý národ a kultura. Byl to indoevropský národ, spíše však to byla celá skupina. Obývali balkánský polostrov a přilehlé oblasti, východní a východní Evropy. E, později se po podrobení těchto národů Římany se podle těchto kmenů jmenovaly i římské provincie. Tak, Trákie, Dácie, Manáskytie, ale i další, například Panonie. Původ Tráku je nejasný, protože se nám dochovalo jen minimum písemných informací. Ovšem vědci předpokládají, že trákové vznikly smíšením původních obyvatel Balkánského poloostrova, s indoevropskými kmeny, které přišly do Evropy v rané broň, době bronzové. Podle moderních jazykovědců patří trákové spolu s iránci, slovany a balskými národy do východní skupiny indoevropských národů. Je dokázána archeologickými nálezy příbuznost tráků se staroiránskými národy, jako byly Skytové, Sarmati, Kimériové a další. E, někteří historikové, například Alexandr Frol, Ivan Marazov a mnozí další si myslí, že trákové byly součástí větší trácko pelazgické skupiny národů. K tomuto názoru dospěli porovnáním trácké kultury s frigickou, mínojskou a mykenskou. Prvůbec vůbec první historické zmínky o trácích jako národě najdeme v Homerově Iliadě, kde byli trákové spojenci Trojanů. Herodotos považoval tráky za druhý nejpočetnější národ na světě hned po Indech. Psal, že pokud by se trákové sjednotili, což se nikdy nestalo, stali by se nejmocnějším národem na světě. Ale pravdou je, že až na malé výjimky typu odryského království nebo dáci je pod vedením Borezbity, však trácké kmeny zůstaly nesjednocené. Tak a jdeme dál. Trákové šli v osudech ruku v ruce spolu s dáky, kteří žili v Dácii, které čekal naprosto stejný osud. Protože se ty kmeny, jak trácké, tak dácké, nebo dáku, dá, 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 dácké, romanizovaly. To znamená, že se pořímštili. No a romanizované kmeny v Dácii, v Dácii, se staly etnickými předky Valachů, o nich existují první zmínky již z 10. století a z nich se vyvinuli dnešní Rumuni. No a oni, trákové, dali světu několik významných osobností. Například víte o tom, že Dionýzos, byl bůh vína a radovánek, byl nejdříve trácký bůh a teprve později byl převzatý řeky? A co takový Orfeus, bájný pěvec zrající na, na liru? I ten byl původem trák. A pak to, tady mám ještě jednu osobě, osobnost, o, o které se neví, zda byla skutečná nebo jen mytická a vymyšlená Homerem. Je to bájný král tráku Rézos, onen spojenec Trojanů, který byl v souboji podle Homera zabit Odysseem. Ale nyní se podívám na jednoho, jednoho ono by bylo víc, ale jednoho určitě znáte. Nejznámější trák v historii je asi Spartakos. Spartakos se jmenoval podle Řecku, že trákové mluvili řeckým dialektem, jako bylo to podobné řeštině. Později to Římané pozměnili na Spartakus. A tento slavný otrocký vojevůdce byl také trák. No a pak je tady ještě král Burebista a dácký král Decebalus, ale nikdy neudělali jak trákové, tak dákové velký dlouhotrvající stát. Dácie byla velmi silná vojensky a proto nejvíce informací o dácii poskytuje právě známý Trajanův sloup Římě, který byl postaven na jeho počest vítězství právě nad dáky. A na tomto sloupu jsou různé výjevy ze života, dáků. A znova říkám, byli to bratři tráků. Jejich vzhled, oblečení, ale zvyky a rituály tam jsou vyznačeny. A vědci se původně domnívali, že dokonce dákové byli jenom, jenom odlišný kmen tráků. Ale ukázalo se, že to byl samostatný národ, který byl opravdu velmi příbuzný strákami, stráky. Takže dákové, stejně jako trákové, byli na vrcholu jenom dvakrát v historii a na krátkou dobu, a to za života dvou výjimečných vládců Dácie. První byl se jmenoval Burebista, a druhý byl Decebal. Jinak byly dákové vždycky v podruší někoho mocnějšího a silnějšího. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání o starověkých říších. No a je to pro dnešek všechno. No a my si za týden se můžete těšit na jednu z nejstarších a nejúžasnějších civilizací a kultur a to je Mínojská, která následovala Mykénská. Ovšem ta Mínojská aspoň pro mě byla velmi a velmi zajímavá, ale o tom si budeme povídat až